Terakotová armáda je skutečný unikát a proto se mnoho lidí ji nezdráhá označovat dokonce za 8. div světa. Když chudí čínští farmáři při výkopu studny narazili na první hliněné hlavy, nikdo si rozměr tohoto objevu neuměl ani představit. Terakotová armáda čítá celkem 7 000 bojovníků a tvůrci ji ukryli 7 metrů hluboko pod zem. Kromě vojáků tam najdeme také stovky soch koní nebo válečné vozy a rozprostírá se ve 3 obrovských halách. Přesto se však jedná jen o zlomek mauzolea čínského císaře Čin Ši Huangtiho a rozprostírá se na těžko uvěřitelných 56 kilometrech čtverečních. Přesto je podle archeologů prozkoumaná asi jen z 1/4 a je tak zřejmé, že ukrývá ještě mnohé historické poklady, včetně hrobu samotného císaře. Práce to musela být opravdu jedinečná. Žádný ze 7 000 bojovníků totiž není stejný. Každý má osobitý výraz, postoj a dokonce i účes. Sochy jsou vypálené z hlíny a každá váží přes 100 kilogramů. Měří v průměru 187 cm a je možné rozložit je dokonce na několik částí. Práce na mauzoleu trvala těžko uvěřitelných 38 let a podílelo se na ní údajně až 700 000 lidí.